Ótimo. Pois que a minha. Me deixa saber de marcar. Não sei o que. Para mim. Gira. My jsme osvětlí a my jsme moc tmavý. No to jako člověk rychle odvykne, no. Rychle, to jsou 4 roky. Ahoj. Řekni. Ahoj. A nemusím jeho pusat. Ahoj. To je jako... Kdyby to musel fungovat. Já mám teplý a teplý. Já ti vidím do hlavy. No já tobě. Tak to už mám prohrát. Takže zdravíš ty. Můžu vybrat větší jak ty. To seš. Dokonce má větší hlavu. Vždycky měla. Proč o sobě mluvíš o třetí osobě? To se mnou je. Ahoj lidi, já jsem Dan a vítám vás po 4 letech u nového videa. A jsem tady společně se svým snoubítkem. Abyste se zase mohli někde pohádat. Jo. A točíme tady video teda, no takhle tady si povídáme spolu. Já jsem teďka měl hrozný problém to uvíst, protože jsem to zapomněl, jak se to dobí. A já jsem Luca. A taky točím na YouTube a tak. A ty tady budou všichni od tebe. A jak jste se teda možná mohli všimnout, tak na kanále nejsou vlastně žádný videa teďka. Všechno se dalo do soukromího. I včetně těch sestřihů z Karlost, teda možná časem ještě zveřejním, ale teď pro ten novej, asi 5. začátek, že jsem chtěl mít ten kanál čistý. Dneska. Je neděle, 31. ledna. To není vlog. No a asi jako prvním videem. Obnovovacím videem. My jsme začali otázkama, už jsme teda točili jednu část kluce. A to je spíš takový o nás. Kdyby jsme chtěli mít děti, něco se svatbou. A tady si teda odpovíme nějaký otázky ode mě, já jich tam teda moc nemám, protože jsem na Instagramu taky nebyl moc aktivní úplně vyloženě, takže tam moc toho teda není, ale něco tam máme. A třeba, kdyby si chtěl první dítě? Na to už jsme odpovídali ke mně. A nevím, jestli třeba uvíst, proč jako by jsem se rozhodl znova začít točit, aby jsem tady nedělal nějaký rozpory, že to dělám kvůli penězům. Tak povídej, proč jsi se rozhodl natáčet zase? No jo, mě to tak, v palici se to šrotuje celý ty 4 roky, co jsem přestal. Nevyloženě jakoby hned potom, co jsem přestal, protože to jsem fakt jako k tomu měl odpor. Tou dobu se mi v hlavě prostě přehrávala ta myšlenka, že by jsem s tím vlastně chtěl pokračovat, že jsem s tím začal v roce 2012. A mělo to úspěch? A nějaký jakoby úspěch tam byl a teďka mě docela i to mrzí, že jsem vlastně přestal. Stejně tak mě jako mrzí, že jsem 5 letech přestal fotbal, že bych teďka mohl hrát za Spartu třeba. No jde o to, že se mi to fakt jako dlouho přehrávalo v hlavě a taky do toho tam byla škola. A práce. Pak jsem šel na vysokou, kterou jsem teda přestal potom dělat, protože to byla sračka. Ale věřím, že to někoho baví. Ahoj, Darko. Minulý týden se mi to prostě tak přešrotovalo, že... A mají zase něco společného, co nás bude bavit oba. A zase rozjet takovýhle blbosti. Já jsem čekala na tuhle tu chvíli hrozně dlouho, protože mě napadalo tolik videí, co bychom mohli jako spolu natočit. Ale Dáňa furt jako, že nechce a že tam nechce být vidět a nechce tam být a to. A teďka to z ničeho nic přišlo, tak jsem řekla, že by to bylo fajn, protože přece jenom teďka je toho víc, co můžeme točit. Oba máme řidičák, bydlíme spolu, promiň. A budeme se brát, plánujeme svatbu, takže jsem ráda, že do toho Dáňa šel. Takže teda jdeme to zkusit znovu. Já se postarám o to, aby to vydrželo. A tak nemůžeš mi do toho vyloženě. To nechci. Ale fakt mám jako ne vyloženě plány, ale takovou představu, kam bych to chtěl jako vyjíst a tak uvidíme, no. A je tady první otázka. A je to otázka, kdyby jsem chtěl, nebo kdybychom teda chtěli první dítě.
Na tuhle otázku jsme odpovídali u Luci, ale ve zkratce to můžeme říct tady. Já jsem měl takovou představu, že jsem chtěl mít dítě v 25, ale do toho mám v hlavě už pár let plán, že si v 25 koupím dodávku, předělám ji na obyt nějak a procestujem prostě Evropu. Takže by, tam se to prostě úplně jakoby ty kolečka do sebe nezacvatávají. To by s tím dítě takže... tam byl trošku problém, takže... No tak třeba se uděláme po cestě někde, ne? I takhle. Třeba ve Španělsku, jo, na pláži. To bylo zajímavé. Ale tady máme pár otázek jako ohledně auta. To by pravděpodobně... Nemusíš. Ale jakoby pravděpodobně asi víte, že... I že jsem trošku jakoby trošku jako zavředlej do autíče. Trošku víc. No, teďka jsem za poslední pár měsíců prostřídal 3. A tady třeba otázka, plánuješ s Golfem nějaké úpravy? Aby vás uvedl do obrazu, protože předpokládám, že dost lidí tady bude od Luci. A tak mi to by taky viděli, že jsem si koupil nové autíčko. Mé vysněné R-ko, koupil jsem si Golfa 7R. Jako první auto jsem měl 4, pak jsem si koupil 6, pak jsem měl na chvíli CCčko, pak jsem měl zpátky tu 6, pak jsem měl Audi 08, která mi teda nevyhovala, protože jsem si v ní připadal jak 50-letý děda. Nic špatného, to auto bylo skvělý, ale prostě nudný. A takže jsem si koupil své vysněné R-ko. Vlastně do toho sledu jsem si tu 6 postavila. Že tak a tady teda k té otázce, jestli plánuju Golfem nějaký úpravy, tak už jsem na tom pomalu začal dělat. Samozřejmě přes nějaký jakoby venkovní úpravy, tak do toho jsem jako hodně. Prostě mám rád, když to vypadá hezky. Veď, taky se ti líbí, že? Ano. Musíš tomu taky něco říct občas. Plánujeme nějaký výkonnostní plán, jo, ne. Plánuji nějaký výkonnostní úpravy, chtěl bych na 400 koní. A tak, no. To tě baví, no. Taková kasička, která se mi nikdy nevrátí, ale tak jako... Musa říká, a co svatba, já bych tě 3 na svatbu, a já potřebuju, ale novej vejfuk. A nový sání bych se hodil. Nejoblíbenější auto ze všech. Co, jaký máš ráda auto? Vím, že Šírový, se ti líbí a jedničku i bavorák, no. Šíro a jedničku i bavorák. Nejoblíbenější auto. Samozřejmě ty moje auta. Já mám teda 2 auta, já mám na léto, mám Mazdu MX-5. NBčko, což znamená dvojku, nemám tu mrkací, trošku mě to štve, ale... Já jsem se totiž původně jel podívat na jedničkovýho Golfa v kabriu a tam takhle si v garáži odpočívalo tohle a říkám... Takže jsem přivez nakonec moc do místo jedničkovýho Golfa v kabriu, tak ne. A tam je tady nějaký společný, ne? A tady spokojenost auta? A já jo, jsem spokojený moc. A já, jaký bude další auto? Tady, budou... Ještě někdy videa s Lucou k vidění na YouTube. Já nevím, jestli je tím myšlený jako to, co jsme točili předtím. Ty asi ne, protože ty mám soukromí. Protože se za ně jako tak trošku stydíme. Tak já se za ně nestydím, tak je to nějaký určitý vývoj. To samozřejmě, ale já... Rádi se na ně zpětně podívám. Jo, to jo, ale prostě aby jako mě na to někdo upozorňoval furt dokola, jako ježiš, tady jsem měla strašný obočí, tady jsi se vyjadřovala hrozně, nebo něco takového, tak to je mi takový jako nepříjemný. Ale samozřejmě to patří k tomu a každý jako nějak začíná. Ale tady máme nový. Tady. Po pár letech. Jenom 4. Jenom 4. Je to půlka našeho stavu. Hustý. Prdí taky hadi. Prdí je to dokázaný, najdi si videa. Co ti dělá v životě šťastný? Šťastný. Co ti dělá v životě šťastný? Mají taky něco odpovíš. Jech. Auta. Auta. Mě dělá jako šťastnou maličkosti. A pak samozřejmě, když jsou lidi kolem mě zdraví, když jsou šťastný, když já se cítím šťastná, takže za mě asi jako... Maličkosti. Udělá ti radost, že je uklizeno třeba. Jo, jo, prostě je to taková pak tak jako vnitřně mě to strašně uklidní a udělá mi to radost, nebo to, že si koupím novej zvýrazňovač. Prostě mě to je taková hovadina, ale mě to koupím prostě nový mě auto. Radost. Já mám třeba, viděl, šťastný, když si koupím nové auto. Nebo když mi třeba pohladíš, když ty škole mě pohladíš, mi třeba... Plázu tě, prdělo. Tady máme další otázku. Je to tvůj tetovací Instagram. Tady bych se trošku dozpovídal. Ten teďka nedávat nikam nebudu. Můj tetovací Instagram. Protože momentálně netetuju. Je to z toho důvodu, že jsem opatřený. A taky z toho důvodu, že pracuju na tom, abych to mohl dělat na sebe. Už mám hotový kosmetický kurz a čekám, až bude možnost si dodělat ten tetovací, abych to prostě mohl dělat na živnost. A dělat to oficiálně. Protože předtím jsem prostě potkal pár kamarádů, něco jsem se naučil a už 2 roky
nebo 3 roky neaktivního, jako vyloženě neaktivního tetování, ale něco už tam jako mám. Ale potřebuji se v tom prostě rozvíjet a vyloženě pak jako nevyloženě nepotřebuju, ale chtěl by se mít prostě ten tetovací kurz a přiučit se něco nového, abych tam to potom mohl zase dělat naplno, což je mimochodem odkážem na otázku, která byla u tebe, co plánujeme do budoucna, nebo čím se plánujeme do budoucna živit. Tak rozhodně jedna z těch věcí, kterými bych se fakt jako chtěl živit, tak je to tetování. Takže já teďka teda ne, ale předtím, když to, tak jsem to na sobě tady zkoušel, takže mi pár tetování za tu dobu, co natočím, přibylo. No tak, no, takže tetovací Instagram vám teď dávat nebudu, protože tam stejně nic novýho není. Žádný objednávky momentálně nepřijímám. Ani zatím tam nic nebude. A tak třeba, když ti udělám tetování nebo sobě, tak samozřejmě ho vyfotím, fláknu ho tam, aby tam bylo nějaký portfolio. To já jsem před měsícem objednávala ty věci na tetování, co dálně mi chyběly. A vymyslela jsem si dohromady asi 6-7 tetování. A to mám taky hodně v plánu. A fakt jako... A už dlouho. No, tak to bychom mohli už realizovat. Teďka mám poskoušku. Můžu si to natočit třeba nějaký video. Prostě nějaký načetnout. Tetuju ruce prostředníček na zadek. Na zadek. Kampaně, tak kupaj, tak kupaj. Jo, tady se ptá pan Radek. Co ten YouTube? Nevím, vůbec o čem mluvíš. Já jsem tady měla otázky týkající se jmen pro naše děti. Mm-hmm. Jak bychom pojmenovali naše děti, jak bychom chtěli, aby se jmenovali? Jedna z možností je Valburga. Nebudeme pojmenovat naše dítě Valburga. To ne, to... ale je to taková vtipná historka. Když Dáňa se snažil zjistit, jak se jmenuje moje mamka totiž. Pár let dozadu. Hodně pár, no to už je hodně dlouho. Tak jsem říkala jenom počáteční písmena. Tak jsem se našel seznam od V a tam Valburga. Tak se jmenuji. Mně se líbí jako neobvyklý jména, což si myslím, že teďka je i docela trendy podle toho, co vidím u ostatních, který mají jako miminka. Miminka. Já jsem třeba chtěl Viktorii. Ale to má tvůj bratr. Mně se taky líbila Viktorie. A Dáňa by se strašně líbila, nedávno říkal Daniela, dvěma L. Tak my jsme, ty jsi Lucie, já jsem Daniel a máme tam tyhle. Jakby to bylo Daniela s dvěma L. Tam je ten odkaz na ty dvě L, co máme. Ale... A když by to byl kluk, třeba? Tak je to Daniel. Daniel, Daniela, to má trošku Dáňo, oba dva. Ty. Ne, jako ty jména, to je takový těžký, no to... Si myslím, že až to přijde. To přijde, tak se něco. Až nám něco padne do oka, tak se to zapamatuje, nebo třeba ho pojmenujeme, až se narodí. A nebo třeba po roce. A jak mu budeš říkat ten rok? Nevím, má rodičům, kam se taky nějak nemenuje. Bo tady ten se taky jmenuje, říkám mu kreténa. A neříkám mu jmen. Protože je nevděčnek. Protože je to kretén. Nemá nás rád. No. Bavíme se o Chamelonu v žádném dítěti. To dítě úplně Jak dlouho spolu bydlíme? Uh-huh. My spolu bydlíme od dubna? Ne, od února. Od dubna. Od února ne. Od dubna. No, od dubna. Teď říkám. Uh-huh. Nevím, kolikátý, jestli to bude 14. Ne, to má Radek hrozně. Tak ne. Ne, Radek má 13. 8. ty. Teda 8. ještě. Tři! Co to tam dáš? Do ruka má 14. Myslím. A do ruka Dání. Nebo 13. No, ale no, takže bydlíme spolu od dubna roku 2020. Není to náhodou kus tvýho nechtu? Jaký je intimní život po tolika letech? Úplně bomba. Stejně jako na začátku. V těch 12, 13 letech. A úplně jo! Takhle to tam šírujem. No nic. Takže já vám děkuju, že jste se dívali na tohleto videjko. Doufám, že nám to vydrží společně dlouho. No, taky doufám. A chtěl bych se vám teda odkázat na Luci část otázek a odpovědí, které je u Luci na kanále. Najdete to pravděpodobně v komentářích. A nebo v popisku videa. Mm-hmm. Samozřejmě jsou tam taky naše Instagramy, prosím, sledujte mě na Instagramu. A to bude všechno. Takže já vám děkuju, že jste se dívali na mé staré nové videa. Nové. První. Asi 58 tisíc video a doufám, že se uvidíme taky jinde. Znovu. Tak jdeme začít další video. Nejdem. Ahoj! No, co se chce ještě rozloučit? Jo, ahoj. Co taky? Pa, pa.